Dobrý den, vážení diváci receptu Kuchyně Lidl. V dnešním receptu si společně připravíme brokolicovou polévku s cashew ořechy a smaženým tofu. Začneme tím, že si uděláme základ na polévku. Samozřejmě olivový olej do rozehřátého hrnce, cibule, česnek, pálivá paprička, necháme spěnit, přidáme košťály brokolice a také brokolicové růžičky. Část těch růžiček si necháme, protože na konci zarestujeme jako vložku do polévky. Orestujeme, opepříme. To jsou věci, které můžeme udělat na začátku. A přidáme cashew ořechy. Když máme všechny suroviny zarestované, podlijeme zeleninovým vývarem. Vaříme do měka. Polévka se nám dováří a já si připravím tu vložku. Podívejte. Mám tady marinované tofu. Tady v tom hrnci si rozehřívám rostlinný olej a já tofu nakrájené na kostičky obalím ve škrobu a v rozehřátém oleji usmažím do křupava. Vyzkouším, jestli už mám olej dostatečně rozehřátý. Ano, určitě. Budou to naše takové tofu krutonky v podstatě. A já musím říct, že tady to křupavé smažené tofu je moje velice oblíbená záležitost. Dělám si je často třeba i na salát, anebo právě takhle na dokončení polévek. A nebo samozřejmě, když si budete dělat třeba asijské restované nudle nebo rýži, tak tím tofu si ten pokrm můžete vždycky dokončit. A jak jsem říkal, smažíme do zlatova. Do rozehřáté pánvičky dám olivový olej a zbylé růžičky brokolice na olej opeču. Okořením. A můžu opít klidně, hezky na barvu. Dodá to té polévce skvělou chuť. No a jen co budu mít toto všechno hotové, tak se pustím do mixování polévky. Do provařené polévky těsně předtím, než ji rozmixuji, přidám ještě listový špenát. Krátce promíchám, ten špenát nepotřebuje dlouho, to víme všichni. A rozmixujeme do hladka. Polévku máme dochucenou, rozmixovanou, můžeme servírovat. Vezmeme to tentokrát jako takovou přesndávkovou polévku, neboli velkou porci. Jako další přijde orestovaná brokolice, smažené křupavé tofu. Mám tady také slunečnicová semínka s trochou chili a soli. A úplně nakonec čerstvý nasekaný koriandr. Z tohoto pokrmu mám opravdu radost, protože si myslím, že je nejenom dobrý, ale i zdravý a také lehký. Moc vám děkuju za pozornost, dobrou chuť a hodně úspěchů při vaření. Mějte se krásně.